jaký tam bá. Vítám vás na parkouru. Vpravo se srovnejte do řady, 2 metry od sebe a do základní pozice. Směr přímý, pochodem vchod. Vlevo bok. Vpravo bok. Čelem vzad. Psa odložit. Zastavit. Otočit ke psu. Ke psu. Psi posadit. Teď pejsky odměníme. Přiřadíme pejsky. A teď budou povaly na místě. Vlevo v bok. Pravo v bok. Čelem vzad. Čelem vzad. Psa položit. Od psa. Zastavit, otočit a budeme postupně přivolávat. Pedinka. Přiřadit. NG. Přiřadíme koudy. Přiřadit. A Lily. Přiřadit. Odměníme pejsky. Až odměníte pejsky, dojdete si pro aport. Seřadíte se s pejskem uprostřed parkouru. Postupně bude probíhat i cvik a port. Pedinka. Odebrat a port a přiřadit psa. NG. Odebrat aport a přiřadit psa. Koudy.
odebrat abort a přiřadit psa. Lily. Odebrat abort a přiřadit psa. Děkujeme pejskům a sobotní lejku. Děkujeme.